pane, já vím, že vás to jistě obtěžuje, ale mohl byste mi ji podepsat? Co to je, ty bažante? Má neuvěřitelná kariéra, admirál A.J. Rimmer. Četl jsem ji 18krát, pane. Tak, na té hochu. Děkuju vám. Páni, celá akademie mi bude závidět. To není pravda, pane Davide. Blafuje, je naprogramovaný tak, aby lidem neublížil. Dovolíte. Tak, panáčku, konec zábavy. Pohár mé trpělivosti přetekl. Mě neohromí svou širokou chlapáckou hrudí s naolejovanými bradavkami. Na to já nejsem vůbec zvědavý. Nevím, odkud jsi přišel a upřímně řečeno je mi to fuk. Ale pokud rychle nezmizíš, poznáš mě z té horší stránky. To je výzva. Největší postavy vojenské historie proti mně. Jen se modlím, aby na to měli. Není váš čip normality povolený, pane? Máte vůbec představu, kdo se to tam venku řadí na inspekci? Já je brzo postavím, kolatě. Smůla, že mě nevidí muži ze svazu hráčů válečných her a spolku pro rekonstrukci bitvy u Waterloo. Pověřený vyšší důstojník Arnold J. Rimmer z jupiterské důlní společnosti se hlásí z lodi Kosmik. Dávejte pozor, nebudeme to opakovat. Vzdáváme se bez jakýchkoliv podmínek, děkujeme. A ještě dodatek. Díky za váš drahocený čas. Promiňte, moc děkujeme. A promiňte, děkujeme. S Bohem. A, pane Válko, vypadá to, že vzhledem k okolnostem, které se mi vymkly z rukou, došlo k malé poruše v jednotce kuráže. Mohl jsem v skutku budit zdání, že jsem statečnější, než jsem. Ven, ven! To v nich nejsou žádné známky normality. Nafoukanost či zbabilost, jízlivost či podlézavost, dokonce ani špetka onoho poctivého, ryzího pokrytectví. Ani se nepokusili podrazit jeden druhého, aby si zachránili kůži. Postrádají i základní přirozené instinkty. Jak se jmenuješ, vojáku? Jmenuje se Gandhi, pane Mahatma Gandhi. Tak mu svleč tu plínu a do uniformy s ním! Ty nemáš žádnou hrdost? Nechceš vyhrát tuhle válku? Nevejrej na mě, Gandhi! K zemi a 50 kliků! Hned!